Ale za chvilku si dáme teda takovou vánoční jednu moji, protože holky dotaz. Psali mi nějaký sedmi krásky. Vlastně nějaký krásky. Koho? Osmi krásky dokonce. Takže vlastně osm. 12, jako by měli 12 krásky, jo. Přesně to. Jo, tak že prý si připravili, teda že prý někde sehnali, já jsem to jako vánoční písničku, tak když jsem říkám vlastně, to jsou vánoční, tedy tak rubiky tady nezahrál. To je vlastně pravda, to měli velký pravdu, ono se dá hrát jenom jednou věru. Relativně. A písnička se jmenuje Přání, ale to se ještě tam máš. Za kolko nebo jsou tak osmi krásky někde. Jsou. Takže bychom si dělali vánoční teďka holky. Co? Tak jo, tak pojďte teda. Tak osmi krásky, přivítejte si osmi krásky. Pospal za černým lesima, pěvecký sbor osmi krásky. Čau holky. Asi byste byli tady ke mně, abyste byli slyšet u mikrofonu. Nebo tady ten druhý mikrofon funguje? Výborně. Pan moderátor vám připraví. Nechoďte daleko ode mě, ale buďte tady hezky u mě. Takových hezkých holek. A tady budu stát sám. Pojďte, že jo. Tak. Nevím, kde to holky tu písničku sebrali. Kde jste ji vlastně sebrali? Kde jste ji našli? Je tady nikde ještě ani není, ne? Jo, Manželka Kubová má teda... Jestli to ona někde nešíří ilegálně, paní profesorka Kubová. No, já budeme to dál zdobrávat. Tak písím teda Přání, na kterou holky někde narazily. Tak to jsem potěšený. Za 365 se spojí světy a naše životy jindy daleko od sebe jdou. Kdo ví, až kam tě tvý nohy donesou, dnes radši za to. Jo, jenom ten jeden den, jednu noc, hlavní noc má svítání, je čas vánoční. Dobrý, super holky, lepší než já. Celý rok táhnu svůj kříž, hvězdičko má, leď ke mně blíž. Tohle mý malý přání, jak víla se k zemi sklání. Protože naše životy jindy daleko od sebe jdou. Dnes radši odpouštět bys měl, za to můžeš si přát. Aby si chtěl jen ten jeden den, jednu noc, hlavní noc má svítání, je čas vánoční. Dnes radši odpouštět bys měl, za to můžeš si přát, co by si chtěl jen v ten jeden den, jednu noc, zvláštní moc má svítání, je čas vánoční. Dnes radši odpouštět bys měl,
za to můžeš si přát, co by si chtěl jen v ten jeden den, jednu noc, zvláštní moc na svítání. Je to ve mně, je to v nás. Velký moc krát, díky teda. A to teda bylo super. To musím psát víc takových vánočních teda. Fakt super, takže to byly osmi krásky. Teda. To jsem velice milý překvapen. Jak to holky znají, líp než já, ale tady slova. Nějaký dotaz pro mě poska stavitel teda. Chtěla se přihlásit, ne? No bože, stavitel, ten se hlásí furt, ten bude dobrý do školy.